první posly už můžu představit taky pro londýnskou Chelsea. Obraný řady vystužil německý univerzál Rudiger. V dnešním videu si ukážeme, jaký jsou jeho největší přednosti, porovnám ho s jedním stoperem Premier League, ukážeme si, kam by se mohl eventuálně zařadit v základní sestavě Chelsea, koho by mohl nahradit a zároveň, jak by mohla vypadat sestava Chelsea v následující sezóně. Je to stále mladý, teprve 24-letý obránce a zároveň je to defenzivní univerzál, který dokáže v obraně nastoupit opravdu úplně kdekoliv, protože pokud se podíváme na minulou sezónu, tak 16 zápasů odehrál uprostřed obrany, 11 na pravém a 2 zápasy dokonce i na levém beku. Takže v obraně nastoupil na úplně všech postech, což je jeden z důvodů, proč si ho Conte vybral. A není to o tom, že by ho chtěl dávat na wingbacka, doleva a doprava, to určitě ne, protože na tuhle pozici není ofenzivně dostatečně vybavený a nemá ani tak dobrý centry. Ale co se týče stopera, tak přece jenom v Chelsea je to trošku jiný hrát stopera v Chelsea, než ve většině klubů, který hrajou na dva stopery. Protože pokud hrajete ve tříčlenné obraně, tak potřebujete mít především na těch krajích stoperů, tak tam potřebujete mít obránce, který jsou jistý na míči, což Rudiger 100% je. A i právě zkušenosti z krajů obrany, když naspoval v Římě na kraji, tak tam musel chodit do individuálních soubojů, musel si poradit s kombinací na malém prostoru. A tohle jsou všechno zkušenosti a herní aspekty, který bude moct využít uprostřed obrany Chelsea, ať už bude hrát na levém nebo pravém stoperu. Každopádně pro Conteho systém je hodně důležitá podobná univerzálnost, aby hráč dokázal se přizpůsobit situaci, protože Chelsea nehraje vždycky na tři nebo na pět obránců, ale občas se to mění, jak už jsem vysvětloval ve velký taktický analýze Chelsea z minulého roku. Takže pro Conteho je důležitý, aby dokázal být univerzální, měnit pozici a zároveň, aby byl hodně silný při rozehrávce. Jednou z jeho klíčových charakteristik je tvrdá hra. Do soubojů občas lítá jako šílenec, rád chodí do skluzu a v kombinaci s dlouhýma nohama mi připomíná Bejho z Manchester United. Oba si jsou nápadně podobní nejenom vzhledem, ale taky herním stylem. Jediný rozdíl je snad pouze v přesnosti zákroků. Bejho v minulé sezóně fauloval proti hráče pouze 28krát, zatímco Rudiger 45krát. Proto není ani překvapením, že si v celé sezóně připsal 7 žlutých a 2 červené karty. Takže disciplína by mohla být jedním z otazníků německého univerzála. Kromě disciplíny může být jednou z jeho slabin i zdravotní stav, protože v letošní sezóně odehrál v lize pouze 26 zápasů. V sezóně 2014-15, ještě když hrál ve Stuttgartu, pouhých 19 zápasů. To nejsou nějak úplně hrozivý čísla, ale s přihlédnutím k jeho nebezpečnému obětavému hernímu stylu se tomu úplně nedivím a je možný, že si čas od času připíše nějaký podobný zranění. Co se týče taktické stránky, tak je jasný, že Rudiger bude nastupovat uprostřed obrany. A reálně jsou pro něj dvě pozice, levej a pravej stoper. Co se týče pozice pravého stopera, tak tam nastupoval v minulý sezóně Azpilicueta, a za mě osobně to byl nejlepší obránce Premier League minulý sezóny. Takže si úplně nemyslím, že tohle je post, kde by se měl německý univerzál dostat do základní sestavy. A zároveň si ani nemyslím, že by se Aspi mohl přesunout zpátky na kraj hřiště, jak hrál pod Mourinhem a na začátku Conteho působení, protože na pozici wingbacka je Aspi až moc defenzivně laděný. On nemá individuálně takové schopnosti, aby dokázal obcházet protihráče, zároveň není ani tak rychlej, takže ve čtyřčlenné obraně, když hrál Aspi, tak to bylo v pořádku. Měl roli defenzivně laděného obránce, bylo to v pořádku, ale co se týče wingbacku, tak tam musí mít větší ofenzivní atributy a musí být akčnější směrem dopředu, což Aspi není. A proto si myslím, nebo jsem přesvědčený, že možná tam naskočí v pár zápasech, ale dlouhodobě určitě to není varianta na wingbacka, takže on zůstane na pozici pravého stopera, což čímž se podle mě i uzavírá cesta do základní sestavy minimálně na pravé straně pro Rudigera. Druhou variantou je zařazení místo Cahilla na post levýho stopera, což je podle mě možnost, která je mnohem reálnější než nahrazení Aspiho.
A tím vůbec nechci říct, že měl Cahill špatnou sezonu. To v žádném případě. Stejně jako celá Chelsea měl víc než nadstandardní. Ale tady je problém s Cahillovou rozehrávkou. A Conte od svých obránců vyžaduje, aby byli silní na míči. A to je něco, v čem Cahill dlouhodobě pokulhává. A nemyslím si, že je to faktor nebo herní aspekt, který by momentálně mohl ještě nějakým způsobem dramaticky zlepšit. Protože Rudiger je naprostý opak. On jak dokázal zahrát i na krajích obrany, tak je na tom technicky na stopera hodně dobře, což mu dává velkou výhodu pro styl, kterým Conte chce hrát. A zase je to na zvážení, protože na jedné straně tady máme skvělou rozehrávku, na druhé straně ale zase góly po standardních situacích Cahilla. Jo, a to jsou misky vah, který musí Conte zvážit. Co pro něho bude důležitější, uvidíme. Každopádně, pokud by se rozhodl, nebo pokud by vsadil na Rudigera a posadil by Cahilla na lavičku, tak pořád tady ještě zůstává jedna otázka, a to je složení obrany, respektive její sformování. Jestli bude Aspi vlevo, nebo na pravém stoperu. Jo, to jsou zase dva herní aspekty, u kterých můžeme trošku polemizovat, protože jak Aspi, tak Rudiger dokáže zahrát na obou dvou stoperech. A já osobně bych se přiklánil spíš k Aspimu na levé straně, protože jasně pro Aspiho je lepší pravý stoper, ale já bych se k němu přiklánil na levé straně, protože přece jenom pod Mourinhem hrál levýho beka, takže je zvyklý na levou stranu a zároveň má podle mýho názoru i lepší levou nohu než německý univerzál, takže já bych se spíš přikláněl k téhle variantě, ale to už jsou fakt detaily, které bude muset Conte řešit během celé sezony, ale chtěl jsem spíš jenom ukázat možnou variantu, jak by se obrana Chelsea mohla případně změnit. Každopádně si nemyslím, že by Rudiger okamžitě naskočil do základní sestavy a posadil Cahilla na lavičku. Spíš to vidím tak, že Conte bude věřit obraně z minulé sezony, která mu vyhrála titul a zůstane teda ve složení Aspi, Luis, Cahill. Ale samozřejmě přichází Liga mistrů, bude víc zápasů a Conte bude muset víc rotovat. Ať už bude nebo nebude chtít, tak ta rotace bude v téhle sezóně už potřebná a nebude moc hrát pořád okolo se stejnou jedenáctkou. Což je šance ať už pro Rudigera, Zoumu, anebo i další mladíky, protože budou mít víc příležitostí, jak naskočit do klidně i důležitějších zápasů. A co se týče konkrétně Rudigera, tak já si myslím, že to byl dobrý nákup, který byl v dnešní době za rozumný peníze. Jasně 30 milionů není úplně málo, ale nemyslím si, že to byl nějaký předražený nákup. Myslím si, že je to úplně v pořádku při dnešních cenách. Naopak ty peníze jsou ještě dost rozumný. Je to hráč, který se typologicky dokonale hodí do Conteho systému. To je něco, co bych chtěl hodně zdůraznit, protože to není jenom obránce. Conte nekoupil obránce, ale Conte koupil obránce, který se dokonale hodí typově do jeho systému, což je hodně důležitý. Zároveň je pořád ještě mladý, ale už má nějaké zkušenosti a v neposlední řadě v něm dřímá velký potenciál, protože pořád je mu jenom 24 a s postavou, jakou má, s technikou, jakou disponuje, z něho může vyrůst hodně zajímavý obránce, takže já se na něj v Premier League hodně těším a jsem zvědavý, jak se dokáže v první sezóně aklimatizovat.